Ahojky, moje jméno je Markéta Paďhová, pracuji v mateřské škole Paraplíčko Žiliv a srdečně tě zvu na shlédnutí tohoto videa. Pokud již nějakou dobu používáš online nástroj Canvu a chtěl by si ten svůj účet posunout o stupínek víc a nechceš si ho platit, asi pedagog, tak mám pro tebe skvělou zprávu. Můžeš dostat Canvu ve vzdělávání zdarma. Získat ji tak může pouze pedagog. Tak a jak si o tu Canvu ve vzdělávání požádat? Klikneme tady na ikonku domů a rozklikneme si tady tu fotku. Tohle je videjko již už s tou novou aktualizací v roce 2024, takže tohle je prostředí vlastně teďkom nové pár dnů. Takže rozkliknu si tady tu fotografii a tady mám možnost nastavení, slovíčko nastavení. Levým tlačítkem myši na něj kliknu a tady na té hlavní stránce si kliknu, k jakým účelům budete Canvu využívat přes tenhle zobáček a potvrdím jako učitel. V tuhle chvíli si pro jistotu načtu tu stránku znovu, aby Canva zaznamenala tu změnu. A tady vlevo kliknu na slovíčko fakturace a předplatná. Tak. Já tady mám teď trošku jiné prostředí, protože si Canvu platím a vy tady budete mít napsáno, jak získat Canvu ve vzdělávání a tady bude taková vysokoškolská čepice. Na to kliknete a bude se vás to ptát na vaše jméno, příjmení, dál se vás to zeptá na název školy. Tam doporučuji napsat slovy mateřská škola, ne tu zkratku nebo základní škola a použít zbytek rejstříkového opravdu názvu vaší školy. A potom to tam bude chtít ještě adresu a web. Web doporučuji si vyhledat, to znamená, otevřu si tady novou záložku, tady si zadám vaši webovou adresu, no, vy si zadáte, skopírujete tady tu adresu, tu URL nebo webovou, normálně CTRL-C, vrátíte se zpátky do Canvy a tam, kde máte web, kliknete zase levým tlačítkem myši a dáte CTRL-V jako vložit. No a potom už potvrdíte přes fialové tlačítko a otevře se vám tam taková tabulka, která vás bude nabádat, abyste tam nahráli nějaký dokument, který potvrzuje, že jste pedagog té školy. Těch možností je několik. Buď tam nahrajete svoji pracovní smlouvu, nebo poprosíte vedení vaší školy, aby na hlavičkový papír té školy napsala, že v té konkrétní škole pracujete jako pedagog. Nebo můžete udělat print screen, výstřižek webových stránek, na kterých jste uvedený jako pedagog. Nebo pokud máte mezinárodní kartičku ITIC, tak můžete použít to registrační číslo z té karty, nebo vím, že někdo nahrával do Canvy, naskenoval si zřizovací listinu té školy a poslal ji tam. Vím, že někdo tam takhle nahrál svůj platový výměr, samozřejmě částku schoval a vím, že i někdo ve skupince říkal, že tam posílal svůj výplatní pásku. Do toho já už bych se nepustila, ale každý to máme trošičku jinak. Pošlete to tam a na e-mail vám přijde, na e-mail, na který máte přihlášenou vaši Canvu, tak vám přijde potvrzení, že Canva přijala vaši žádost. No a má na to zhruba 48 hodin vám odpovědět, jestli tu Canvu získáváte nebo ne. Pokud se stane na poprvé, že ji nezískáte, tak já vždycky doporučuji udělat ten proces ještě jednou. Překliknout se a zažádat ještě jednou. Pokud by i podruhé došlo k tomu, že vám to Canva zamítne, tak je fajn pak postupovat ještě jiným způsobem. Tady na hlavní stránce Canvy je dole vpravo takové fialové kolečko, takový kruh s otazníkem. Je tam, zeptejte se na cokoliv, když na to takhle najedu. Rozkliknete si to a tady můžete začít psát do toho okýnka, jak můžu pomoci.
Normálně v češtině tam napište, že jste pedagog v mateřské škole, že poslední ročník v mateřské škole v České republice je povinný, to znamená, že patří do základního vzdělávání a že byste rádi použili Canvu ve vzdělávání, protože chcete v Canvě vytvářet materiály pro děti. Ale bohužel, že vám Canvu již zamítli. No a spustí se tam konverzace, která by vás měla dovést k tomu, že buď ta umělá inteligence, se kterou na začátku mluvíte, buď vám dá nějakou odpověď, co kam zaslat, anebo vás to přehodí na nějakého konkrétního člověka. Tak, já budu moc ráda, pokud všechno klapne a pokud mi dáte vědět, jestli jste Canvu ve vzdělávání získali. A kdybyste cokoliv ohledně Canvy potřebovali, tak mě najdete v mé velké facebookové skupině, která se jmenuje Canva nejen pro učitele. Budu se v ní na vás těšit. Mějte se krásně a držím palce, ať můžeme společně třeba zase příště kanvit.